Connected. Channel switched. Guten Tag. Ciao. Nazar. Ciao. Nazar. Connected. Timbo, jakože jsem ti nic nepsal, tak jakože gratuluju, jo. Jo, tak jakože dík. A jakože nebuď píča a neser ho do McLarenu, jak bude brečet, že jezdí špatně. Ale to není pravda, to ono se spraví. Dívej si, já tomu trošku... pomoct. Sočiňu, kolik máš promile ještě? Teď začínám, teď jsem dojel, víš? Mám jednu plzničku, druhou a pak budu pokračovat vajnošem. Ale já jsem netrénoval, no, takže uvidíme, no. No teď trénoval, ráno jsem si najazdil pár koleček a... Hol, to nechám na příští sezóny. To nějak odkroužím už. Vidíš, kurva, jsem chtěl dneska... Zavřít už ty registračky pro ty, na ty F1čky, kurva, že už to otevřu pro všechny. A ty kundy, vole, zhodili web. Šukali nějak s administrací, vole, a pozazovali všechno, co mohli. Kdyby ty kundy aspoň něco napsali na Facebook nebo něco do novinek, vole, oni nenapíšou nic, ne, tak jim napíšu. Jestli jako, kde je problém, jestli náhodou nemají problém se serverem. No jo, no, už to řešíme. To je v pohodě, nám už ani nedávají vidět, že nekude elektrika. Nebo vole, když nešel internet, že něco prostě dělali, tak já jim tam volám, jako kde je problém, jestli tady mám něco skurvenýho, nebo... Ne, my tady něco děláme na tom, on nepůjde ještě zítra. A to jako taky nikomu nedáte vědět, ty vole? Ne, proč? To si říkáš, ty vole, jestli seš kokot nebo ne, ty jo? Kurva, telefon tady nemám. Jak, Karle, budeš brát tyhle ty kužely? Můžou se přejíždět? Asi jo. Tak. Ty jsi na tom dneska ještě tak blbě, jo. Ty vole, já jsem dneska jezdil 22 a nevěděl jsem, jak se rychlit, tak jsem ze srandy jenom tak nahrál jako set z jiný trati a jenom jsem zrychlil o vteřinu a půl. No to je pěkně, abych potřeboval zrychlit aspoň tak o 4 vteřiny, abych byl aspoň... Bych se aspoň přiblížil Peťovi. Kterýmu? Varmuškovi? Varmuškovi. Proč není ATS-ku? Já vím. Zmrde. To je jeho. No, tak nemůžu, když není ATS-ku. Tady tu prvou já řídíš za 3 či za 4? Děře. Ty vole, co máte za převody? Když vlastně já to taky ještě musím poladit. A mě se Matěj nepte, já jezdím na pálce, takže já jsem líněj řadit teď. Ono tak jako u toho bává můžeš být líný. Tak, kde pak to mám BMW?
jsem napsal špatný server, heslo na server, a normálně jsem se na něj dostal. Pěkný. To totiž napsal 5 hvězdíček, já jsem pak asi zmáčkal ještě něco, nějaký ten apostrof nebo něco takového. Devět, jo? Tak, já jsem chtěl trošičku poladit převody. Tak to zkusíme tak zavkat. Co to udělá? Hadej, kdo tady byl? Večerka? Ne? Špedová? Ty vole, beri něka tu. Hovno. Jo? Chtěl jezdit, nebo? No já nevím, chvilku tady jezdil. On jo, takhle, jsem se na té chvíli byl. Chtěl se jenom něco zajezdit. Teda si to koupil. Trochu dva, jo. Stavoval různý mody a tak. A on to jako nechce jezdit. On furt není doma. A. Já. No tak ty v tom určitě budeš taky, že? Jo, já jsem si nebude jezdit dneska. Nebude jezdit nic? On jede do prdele zase, on teď jezdí kamionem, on nemá čas. Jako kamiony, jako že jezdí kamionem, nebo jezdí Eurotrack simulátor? Jako že jezdí kamionem, jako že pracuje. Jo, jo. A on má nějaký ten mechanik, ne? On jako. Ty vole, Berce, ale doufám, že dneska zavčí jezdit. I když teď se zrovna nějak dotahuje. Je tam na večer, tam byla ráno ještě pravděpodobnost nějakých 30%, že by mohlo. To byla prdel, kdyby za chcelo. Já už nevím, jak to mám projíždět, prdela. Ty, já si přiznám, že tohle, ale dívej se, fakt zatahuje, i na té obloze to je vidět. Ale prosím tě, dneska na Bathurstě se zatěhovalo a nic nepošlo. A Indianou. Kde vy to jakože jezdíte, ty vole? Sim Racing Indianou. To je jako, já to mám splanoval, ale já nechápem, kde beru časy, to bude doma. Jako víš co, ale Bathurst tam třeba zase neprší jako jo, ale prostě tady... Dobré, ale... Tady chápeš, ale dobře, ale chápeš, že tady jde o to, že tady seš ve Švédsku a tam sněží. Takže tam může sněžit. A jako se volá to město, kde to je, to trať? Mantor, nevím. Já jsem napsal Mantor, ale máš na fóru, kdyby jsi četl fóra, tak víš, že tam je předpověď. To bude už levněji. A jako co, to pro tebe znamená, že nebude. Web už jde dávno. Nešel, myslím, před druhou, ne, o půl. Jednu hodinu nešel a myslím, že jak 13.30 už zase šel. Se nevím hlavě, že to říkal. A jo, a jde mi něco, web nejede dneska, jo. Celý ty dva týdny před tím, co tam to počasí je, ten link, tak jo. User joined your channel. Dár. A dár. Dár. To bude dneska vole fiasko. Kolik dáváte? Pičo 1.15.6, ty se už posrali v kině, ne? To má s gumama na kvaldu. A 17.5, ale on má normální, ne? To je taky 17.5. To má 17.5 s normálnými. Ty? Nebo nemáš? Mám. No, vidíš. Normální. Tak mi zkusně poslat set, prosím tě. Já se projedu. Ten set není můj, takže... A čí je, pana zvěřiny? No, prekvapivo. Aha. Už mě odpadne. Tak ti opošlím, Jimmy. Jinak... Zenkorát je s tím, že mě R-Factor někdy omylom posílá se ty všetkým. Tak to pošli všem. Já myslím, že tohle je zrovna člověk, který mu to nevadí. Ne, ale... Ale Jimmy. Ale hlavně to je ten pro... Ale to ti blbne, protože blbě klikáš, víš? Ale neklikám blbě. Ale klikáš blbě, já vím totiž, jak to dělá. Klikáš, ty si blbě. Neklikám blbě. Klikáš blbě. Ale prosím. Já vím, jak se to dělá, já už vím, jak to blbne. Já jsem to taky se tam dělal. Já vím, jak docílit toho, abys to poslal všem. Takže vím, že blbě klikáš. No tak to já nevím, ale vím, že... No ale tím pádem vím, že klikáš blbě. Ty si myslíš, že neklikáš blbě, ale klikáš blbě. Když jsem na Roman posílal se Červinovi, tak jsem klikl na něho a potkal jsem, že posled set a zrazu mi jen ten Antony Jan spísal, že děkuji za set.
měl jsi to chvilku šedý, že? U políčku. Jo, to už nevím, to bylo dávno. Protože bylo šedý a než se rozsvítilo, tak to stalo registr, bylo červená, protože jsem přijel. Jo, počkej, já bych se jako mohl podívat, jak mi jezdíte stopu, že? Mě taky mohlo pomoct. Trošku vás pošpehovat. Já jedu po každý jinou. Po každý tak, je to stejně na hovno. Já taky, ale že bych se teda podíval, jak se to zhruba má jezdit. Pečo, ty to máš sponou, ten čas? To mám, já jsem žumpa. To víme, to nemusíš říkat. On se tě neptá, jestli jsi žumpa, to my víme, ale jestli to máš sponou. Říkám, že nemám. No, jestli to nemusel doplňovat. Jo, hele, ten simulátor na Vánoce padá, ty vole, já jsem to říkal babě, vole, ať to 100 do 1, a ona na to zapomněla, vole. Když jsem se jí včera zeptal, jestli to je zařízený, tak mi řekla, že si objednali blbci bowling, vole. Tak já dám příští rok to zařídím dřív. Každopádně, už zhruba v tom lednu, únoru, zkontaktuju toho typana ze Siemensu na ten den otevřených dveří, ať se mu počítá. Krásná Plzeňčka. To je dobrý, stopu mám stejnou, takže ještě jenom jen to nejde. Tak, mrknem na počasí, jak to s tím vypadá. Jo, tak já jsem dostal pozvánku na step, vole, do Open Betty. A teď se dívám, že už je to zdarma pro všechny, vole, na Steamu. Proto je to Open Beta. No, ne, do ne, jako do uzavřený, jakože přece ne. Že tam se směl přihlásit do, od, jako do, právě do Betty. A oni ti pošlou ten a poslali mi ho, vole, někdy v úterý, ne? Nebo ve no, to a už teďka je to na Steamu. Ona nebyla dlouho ta uzavřená. No, však právě ne. Nezavřená. No, zavřená, že nebyla dlouho. No, však právě, tak to ani nemuseli dělat, ne? Linkin Pink. Zkušel to někdo na vodě někdy toto auto, či to robí? Jo, já jsem jezdil celý magnikur jsem trénoval na vodu, a potom šel na závod a nepršel. Hele, je tady, výborně. Hele, je tady predikce 81%, že bude v 8 pršet. Stav déšť. A dvihal si krydlo, či já mám zataženo. Mě to píše stav déšť já mám a zataženo. Na devátou možnost deště. Já mám napsaný zataženo a pršet přestane v neděli 21.45. Zataženo, polojasno, skoro zataženo, zataženo. Dešťové srážky 0 mm. Mě tady píšou dešťové srážky 1 mm. To jo, ne, ale to je furt liquid precip, to je furt takový předpověď, kolik spadne. No, prostě bude pršet, vole, borci, já tomu věřím, že v závodě nebo v kvalitě začne. Zítra má být podle předpovědi mnohem teplej než dnes. Ty vole, to mě tak nasralo, kdyby za celou sezonu ani jednu nezavřelo. To je poslední závod nebo ještě něco? Ještě jeden. Ještě se pojede, ale tam bude mít to hájo, takže tam neprší. To je něco na skrytu, to nikdo nepozná. Já tam dám, že prostě po zaváděcím kole začne chcát, takže já jedině dostat kole z mokrýho vůbec. To je dobrý vědět.
pak tam zase nasi mnu déšť a pojedu na sýkla, protože jako tam, že v průběhu zahřívacího kola to spadne. Matěj, pošli mi prosím tě potom, když tak něco ohledně tohoto, co tady jezdíte. Čo? To. To myslíš těch Indianů? Hej, asi. No ty vole, to nechci, to je Demolition Derby. A to už nebudu se radši nepůjdem. Na to jsem zvyklý. V prvej zakrutě jsem stál, protože byla predo mnou nehoda, i tak jsem se ze 17. posunul na 10. Jinak možná jsem DTM našel chybu na té gumách. Je tam totiž nějaká hodnota, která říká asi kolik ta guma jako kdyby udrží v zatáčce. A je tam nějak strašně zvýšená oproti normálním slipům. A možná ještě váhám, jestli nezruším intermediálky gumy jako na vodu a že bych nechal jenom bety, protože v reálu jsou jenom bety. Ale jinak už máme ty hengky naskinované. A našel jsem na ty DTM skiny opravdu 2016, když budou na otek 2013. Takže už budou ty nový Merrily s těma pruhama. To co bude druhýho, když už nikdo nebude hlasovat, vole. Myslím si, teďka dost lidí hlasovalo, myslím si, že Formule vyhraje. Je tam 11-11. Jo. Alberto, a budeš oddělat ty Niky? Ale zober si, koliko lidí hlasovalo a přitom ani jeden test dvě dnešní. Je možný, no, že na to vezmu ohled, že tam hlasovali cizí lidi, kteří prostě nejeli. Já nevím, uvidím, už tak ještě chvilku počkám. Jako. Víme, který tři mody budou, takže jde o to je připravit. Nemůžu najít ale na RF2 Moscow Raceway. Vole. Takže asi místo toho pojedeme možná o Sršlemen. Ten je fajn, na rozdíl od té Moskvy. Ale Brno vypadá moc pěkně. Co? No, ale jako hovoril, že Brno je úplně na hovno verzie. Ano, a já mám mluvil třeba, když Matěj. No, já jsem to pozeral ještě vtedy, když to hovoril a našel jsem. Už rovno 1-0 a nie tu 0,8, čo vám pozeral. To je úplne jedno, že 0,78, ja som nešiel úplne jedno. Ale to je jedno ako. Míra asi dneska nepojede, čo? Míra pôjde SPH. SPH sa dneska nejede. Jede to z Jo, on jede to z Dobrý, hele, hned mu to řeknu. Kamošu, děkuju. Vykladá se, když je SPH, protože je RF2, vole, a vystal si tam na závod. Dobrý. A tak mi ještě něco vykladáš. Jo, vykopnu z lidí, vole, co je z SPA, ale... Tady bude mít, vole, tři prdele držek, vole, a... Přesně mu to řeknu, vole, furt zval RF2, RF2, hele, teďka je RF2, není, vole, dár. Můžeš si jít tady skore, vole. Bec. User joined your channel. Dobrý podvečer. Dobrý. A ještě pustili z farmy? Pra chvilku pustili z farmy. A jak se přiznají, vole, že to je od Mašťovna. Mašťovna? Od Mašťovna. Že tě tam donutili po tvým posledním zobrání řidičáku. Nie. A všetko to se mi vyhlo. Pardon. Taky ti to hrozilo, jo? Dušan je určitě ten farmář, co hodá, že? No. Pacha, aby Duša nebyl ta žena. Ježišmarja. To mám já takový špatný teďka pocity, ale mladý mu se nějak moc líbí, když mám teploněr prdeli. Ajajaj. Když jsem se ptal doktorky, tak říkala, že to nemám brav potaz, že to tak jako bývá. Že prej to ještě, ne, že to ještě, ne, že to prej to ještě tak nemůže, nemůžu brát. Ne, byl se tak jako sklidný. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý večer. Tak co páni, ako to jde? To znamená, co tady točí tvoje auto. Hmm.
ty to vykládáš zrovna ty, ty vole. No já jsem kvůli tebe brzy brzy moc brzy, až jsem to nedobrzdil. Ale to je jako, já jsem se lekl. Počkej, ty jsi kvůli mě brzdil brzy, proto jsem to nedobrzdil. Ano. Jo. Ale mě auta ostatní absolutně nezajímají. Mě nezajímá tvůj názor. No ale jsi v mojem autě. A? No? Mě nezajímá to vy dva. Chodím do práce, taky mě nezajímá jejich názor. Zdeněk Zdeněk, 15-6, ty vole. Ty vole, viděl smartfuck tam letěl? Tak radši ne, já jsem na sebe nedíval. Borci, ale tady ty kuželi, co tady byli, a já teďka jdu jak debil, tak byli jako, tady, tak nesmírdí. Jak to řekl? Počkej Karle, já dojedu za kolo. Pa? Počkej, já dojedu kolo. Já jsem skoro na konci. Dívej se, chceš vidět, jak to zruším? Kurva, ne? Jak to zrušil? Já jsem ho chtěl šťouchnout. Ty vole, já to tu neotáčím. To počkej, já si jdu pro Plzeň, pak to přepni. Parfo, neboj, dneska budem šumpit dva. Ty kakos, to teda... Parfo má natočené, Karle. Parfo jazdí dneska. Je to dobrý? Tak dobrý. No že, už, jo, on už to dal tu kvaldu, to je vůbec. Jo, proč mám stopengou, však jsem neprší očiaru. Jo, ona je trošičku posunutá, no. Já ti to odeberu. Ne, co je, pravidlo se pravidlo. Ta čára je posunutá. A tak ty neměl... Ta čára je dřív. Ale se pozri, ty vole, kde stojím. Já vím, a ty trénuješ ještě na kvalifikaci. Ty trénuješ ještě na kvalifikaci. Ne, však mu předělej, podělej, já si dělám prdel. Kdybys trénoval, tak to víš. Bylo možná mám víc spolu, jako ty Jimmy, tak ticho. No ty seš jaký moc rozjet. Ty, ale o to je to smutnější, protože já to třeba vím hnedka. No, nemáš víc spolu, Matěj. Protože já třeba první, co dělám, tak je, že zjišťuju, kde jsou čáry, bo. User joined your channel. Dobr, přišel. Jus teď user. Zár. A, Mira. Zár. Uj. Zár. Zár, myslím, jako kvalifikaci. Ty můžeš teďka na streamu okomentovat, ne Marko, když nejdeš? Já jak nejde? Tak ty máš zákaz, ne? Nebo ne? Já, kvalifikaci můžem, já mám prez... No, jo, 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 sorry, to má Pětě, Vormuško. Já mám zákaz no. Kvalifikace. A nebo taky ne? Ne, Bedulý máš to má. A jo, tak... Ale způsob. Jsem zda, že Pěťo má zákaz kvalifikace, jak to tam za SK. Ne? Já mám... Jo, má. Já mám pocit, že právě někdo má. Vlastně minus 50 za něco. No, tak já si pletu Peťu s ním. Já vím, že někdo má. Peťo, ty bys měl teď pár závodů jezdit slušně, jako máš tam už jenom 10 bodů. Počkej, pro pár závodů, když příště už je... Počkej, pár, stačí tenhle závod. Stačí tenhle závod, příště už je poslední. Dobrej, nabral. Nabral, to by na to stačily dva závody. To je dobrý. To čekat teď kvaldu neposlat tlačovky asi na nás, stavky. Ne, Matěj, jenom povídat. Jenom katnout kvaldu. To byla asi jenom. Jenom zmačku PSC. Wow, to čuje. Teoreticky to vyzeralo jinak. Jo, já jsem na kvalifikačních gumách pomalší jako v závodě. To jsem byl minule, po úplně. Já už jsem o ty kvalifikační ani nepotuším. Ale pastoru se tady motá. Je tady dlouhá rovinka, kde se dá pít pivo. Don't drink and drive. To je super. Já už jsem si dal do města, jsem se vrátil z centra. User joined the channel. Hele, 13. je vole. Jestli se mi to povede zprovozit. Pár dobčo. To asi nejde překopírat ten pár souborů. Ne. Instalovat to. Ale borci takový dotaz, ale je fakt, že Matějovi jsem sice nadával, ale nájezd do boxu jsem si nevyzkoušel. Au, to je nevyzkoušel. Je fakt na piču.
hodně na piču. Já ho neskoušel. No. Já se nechal vám překvapit. Tak zabav. Sráč mi. Já už jinde. Já už tam nebudu. Jezdí do pitu snad ten předčeva, ne? Tak jsem jenom čekával, že se dáš, takže budeš. Tak uvidíme, no, je tam, hele, je tam 85% ještě a děje se, už se zatavuje. Ne dobře, či je, pořád. Já taky doufám, že chci. Já to taky doufám, to je moje jediná šance, že bych to ne, třeba nebyl poslední. Nápodobně, Karel, nápodobíš. Já si taky myslím, že to je jediná šance, jak můžu zajít pro výsledek. Jako s mojí ztrátou 3 vteřiny nad toho přede mnou. Krajičko. Jen abyste byl deště ještě víc překvapenej. Kurva, to je píč. Já jsem na dešti trénoval tady na začátku hned. Může být celý týden prší, vole, právě zare. To je jak na tom Altonu, vole, teda na tom manikur, celý týden prší. A když je závod, tak najednou je krásně, vole. Ale teda v závodě by mohlo začet štět. Ne, právě že lepší by to bylo v závodě. Víš, jestli by třeba někdo zkusil dojet na svíkách a třeba ostatní budou přizahovat, tak co vyjde, bude lepší. Jimmy, já už pocituješ nějaký ten strach, alebo tak to zvedl. Ty vole, ani... Ne, jo, takhle myslíš. No? Ne, právě že se mě líbí, že máme úplně suprově nemocnicu a je úplně suprová trať tam, vole, takže jako krásně se lítá, vole. Máš teď říkáš, že to zpomalení o vteřinu u tebe nehrozí. No hele, v reálném provozu rozhodně ne, maximálně když bude malej na polubě, ale... To je jí onboard. Daj si tu nalepku na auto. Já tam ještě nemám ani tým rekupl nalepený, vole, po dvou letech. Mardo onboard. Ty jsi psal Mati, že se jmenuje tak Bára, tak na to mám okej. Tak jak to je, Mára? To je žalu, že? Jo, Mára, jo. Tak máš taky Mára. Já říkám malé, jo, mám. Když jsem říkal mladý, vole, ta to neměla moc smysl pro humor, když jsem mu říkal, budeme mu říkat žalu. Mára, myslím, my jsme se jak seděli, ne? A oni často se bavili, ne? A něco jako, že jako Mireček a takový, jak mu, jako, Mareček a tak, jak mu budem říkat, a já jsem říkal, budem říkat žalud. Jak Marečko, podejte mi pero. Žaludku. Žaludku, podejte mi pero. Žalud je to, jo. Žalud, no, hele, kamoš v práci kdysi, tak má kamošku a ona má dítě. A to dítě je takový oplácaný, jako hodně, ne? A on má strašně tlustý krk, ne? A ona když s ním chodí ven, a já mám snad pocit, že už i u něho v rodině, tak mu říkají Ovára. Ty vole, Marfo. Aha, to se jde kvalifikace, aha. Jo? Míra trénuje. To říkal, že jsem byl vlastně ve městě. To prdolo. A mě jsme dáš SEC, hej? Mě zabudí. Ale já faktor si si nechal zapnutý a jsi byl na servery celý závodu India. Já vím, říkal mi teď, jo. Však jste mohli na servery rekapnul. Oni mají sami dost problémů. Mě trvalo vydávat. Ale nějaký špatný server, no. Celko logicky, keď je v Indonésii ten server, tak tě lagy jsou tam někdy. Jo, pamatuju si, jak jsme jezdili ve uspičku v Australii. No, Pink 5 servolevo ostatních. Aha, tak to nemá cenu jezdit. 250 u Australii, 450 u nás. No, borci lítali, vole, po trati jak zbesili. Ale jen tam to naštěstí nějako nelietá, ale tě pingy jsou, ale někdy někdo valí. V Austrálii tam mají vlí, když chtějí jezdit nějakým evropským nebo americkým serveru, no. Aha. Tak tam spíš ani nejde o toho člověka, že je daleko, je ten server, takže tam bylo přímo daleko vzát. No, jako my jsme to měli nejhorší, my jsme to měli přes půlku země koule a zpátky. Showbox, je fakt kvalitní.
jako Miro, řeknu ti to asi takhle. Restartoval se trénink. Jel jsem z boxu, ještě jsem ani nesrovnal kola a už jsem dostal stop and go za to. Za přejetí čáry na červenou. Tak je dobrý. Já jsem hodně blízko. Máš nějaký starý na boxu? Píše. No to je mrtka. Těžká. Opak Míro, taky ti to nejde. Ty vole, já nevím, co to je. A na tý vodě mi to šlo. Mě to taky na tý vodě šlo líp, jak na suchu. To tam vidíte, vy je to stopůvodci, jo. Takže víte, kudy mám to asi jezdí, jo. Já jsem na té vodě nevěděl vůbec. Ne. A jel jsem líp jak teď. Je tím spíš doufám, že zaprší, že to třeba... Takže ty kokotá to si zmyslí, já jdu všichni, protože ní. Jo, a pastor se nezdá. Jo, on už tím měl rychle. Ty vole. Zendo, ty to prostě chceš? Ono netěhuje pastora, podle mě, on keby chcel to vrátit. Ty jebačka, ty jo, nemožný. To jo. Já se tím musím šlít. What the fuck? Aha. Do prdele, ty vole. Ani za tu sušku prostě to jsem bez gumy. Karle, a jakože ty jsi zajel čas, vole. A počkej, a proč se chci stahovat a kopírovat, vole, nic tady zase pomělo. Hej. Karle, teď máš trec? U krávo. Karle, ty vole, to je trapný. Ty vole, Karle, když jsi admin, vole, proč si děláš? Já nevím. Mě jsi připracoval, neměl bych tady vypověď. To jsou taky jistky říkám, ty vole. Jak to říkal, že to jenom stříká a všem je to je jeden utírá. To je poslední závod, kdy můžu řvát, vole. Já bych, no, já bych to nevěděl. Je? Mě nechtějí pustit do boxu, to udělá. Ty vole, tak co, ne? Do boxu nejde.
A to asi jsem skončil. Jo, tady je box. No nic, no, jak si to dáme z posledního místa. Tak tam, já jsem tu poslední. To je s tím zvěřilo, že se tam to najde. Chtěl bych, ale on zrovna zajel do boxu. A jo, já jsem myslel, že to je komentoval. Takže zvěřím, nevyhraješ na první kvalifikaci, ne? Hovno. Já tam vůbec nejde první. Radša to zase řeší na poslední chvíli. Mě stačí překopírat jeden soubor z package, ale nevím, který z toho je tému. Já taky nevím. A máš to řešit na poslední chvíli. Jo, to ještě má víc času. Výsek taky, to je dobře. A co hledáš, jaký soubor z package? A lot? No, je tam rekopilo normálně BMW, pak bylo 2016 V0, to je V0. Tady byl jeden. No tak je tam Majdan 0 a 2.0 tam bude. A však teď se dostavuje samo se servu. Do píči, já jsem se moc zlepšil, že jsem zatím. A porazit Matěje. Po kolku si se mohl zlepšit? Teď ještě v půlce tratí 6 deseti. A furt jsem zrychloval ještě. Tak, já poslední kart, tak to jsem to dojel. A tak ono jako ve finále je to jedno, že? Protože stojíme vedle sebe, ale... Tak jako by to mohlo prazit. Chudák Miklo, vole, zase natrénovaný milion kol, vole, a je už se zase zvednul. No to počkej, jak to bude vypadat v závodě. Jo, jestli to pojde sám toho Miklo. Boxou tam vleze tě na jednu šupu někdo? To tam nevím trafit. Very good. Au, au. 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 Co je? Co to jsou časy? Bude hůř. Typoval bych to, že pastor tady si zkrátil. Ježíš, Peťo, proč mě nenapíšeš, ne? To je dvutek kus píče. No. Teď už to tam máš jak dlouho. Ale vole, ty si myslíš, že já chodím, vole, na Facebook? Jedno ne, já se tak nemůžu jet. Já vím. No Davča už to pochopil, že to, jak to teda je, oni budou přidávat ty auta, ne? Co se tam hlasuje? No, jo, ale tak... když se to odhlasuje, tak možná jenom modely, já nevím. No jenom, já jsem pochopil, že jenom modely, že fyzika zůstane. Však Enduracer no, mají úplně rovnou jako to, fyziku všechny auta. To ještě neřekli. Počkej, proč tady píšeš, že zapomněli, že jsou z Moravy, co tam řešíte? Na Facebooku mám psal se koukně na pozorení stránky. Ten trailer, počkej. A jo, zmínil Regopolo.
tě vyzvali na... na... na alkoholovej souboj. Mně jo? Jimmy, počasí se změnilo, no, a víš, že to tady pršet přestane v neděle 21.45? Myslíš ten dead space stupid money? Den se večer se dostane vidět tatínkové platit a vyhodit mu, že vyrakali tu. A už by to chtěl, aby začalo pršet. Káš, počkej, underground, F5. Tam furt 81%, F5, šup, šup, šup. A jdu najít ten nájezd do pitu. 79, no, klesá to. Ale furt je to tam jako vlhkost 100%, 99. Jako víc co, tam jde o to, že i když začne jenom lehce pršet, tak tomu R-faktoru to udělal potopu. Jo. Já jsem pochopil, že R-faktor asi skrz to reálně počasí neumí, jenom aby tak jako pršelo jen tak, jakože nic. To není Karle. No jo, connection loss. Okej, ale to je radar, se podíváme na radar, jak to vypadá. Radar umřeli? Radar mlčí, vole. No uvidíme, no. Musíme věřit. Dík? Co dík? Zagrat. Jo, ale tak to... Jo, to nebylo, že se přihlásil. Peťo? No? Viděli jsi ty kvalifikační dumy. Já vím. Jo, s kožím akrobatikou. A to musím porovnat. Můžu zde doposlat set Beránkovi? Sní. Já vás rozdrtím, tohle. No to je to za nájezd. Ty mě rozdrtíš opět pouze tak, že mě nikde vyšleš ven, vole. Počuj, kolega, já si zkusím zvýšit vzadu asi prítlak. Se jestli pojedu na vodě, tak to bude zajímavý. To pojede. Skejně, lebo náhodou. Nechcem se tu točit celý závod. Zase, čauči. Ježišmarja. Co Marfo, točky máš? Ano, toč, zase bude Marfo, protoč. Většina u ní má kolotočky to brženě s alkoholem, ale Marfa je bez. Zasí. I my má kolotoč, když to zbržené s tím. Jaký jsem tam urobil kolotoč. Se. No, no povídej s tím. Málem alkoholu. Včera jsem, vole, včera byl problém, vole. Já už se fakt neumím vyjadřovat. Včera jsem jel z porodnice a zapomněl jsem navštívit. Včera jsem jel z porodnice a zapomněl jsem navštívit Albert, vole. Chudák, jsem byl doma, zjistil jsem, že není co pít, vole, musel jsem to tady trávit. Já skoro zhodu protisně. Musel jsem to tady trávit, přečkat, vole, se slovy, co. Najednou jsem se probudil ve dvě ráno, televize vypla. Já čekám, až domluví, já nejsem Jimmy, nerad skáču někomu do řeči. Ne, já jsem mluvil a oni furt mluvili. To. No, tak jako teď poslední dva týdny jsem jenom stříkal, no. No. Stříkej. Za 9 měsíců budeš vytírat. Hubu. Jo, ale. A prdel. Ty vole. Yeah. Bílý ovna, vole. Ach, jo. Ty pičo. Úplně to bylo perezně, či čo? Mě je strašně líto, vole, že tady ten závod dal, vole, ty letní starty, se tak těším na ty GT3. GT3 budu, ne? Budeme mít, no, bude GT3, F1 a DTM. A 3 série, jedna sice. No, tak jedna bude od ledna do nějakého února, jenom tak jako ještě zimě, víš.
Ale jenom nevíme, která to bude, jestli Formule 1 nebo GT3, nebudete stejně hlasu. A teraz v Evropskom jazyku? Januáru, februáru. No. Vidíme ještě, kolik se zjedneme tratí. Asi tak dáme tak 8 tratí, nebo 10, nevím, prostě jak DTM, no, tak podle toho uděláme tu druhou sérii. No, GT3 dáme s lepším statema. Sehnal jsem safety car Mercedes SLS AMG. Tak jsem ho převaral na červenou barvu, nalepil na to logo RB Polo. Ještě uvidíme, jak to vypadá. Dáš mi trhá. Já ty GT3 vůbec nešli. Nic jim padalo, nestavil. Jako vidíš, no, snad to bude, hele, všem to šlo, prostě hodně na tom jezdí. Ještě my budeme mít jakoby novější verzi modu, no, jako kdyby tu, co jsme měli, tak byla úplně ta prvotní, jako jo, no, už vyšel nějaký page dokonce. A v době, kdy já to budu nějak uveřejňovat, tak už by tam měly být dokonce přidaný Audi, BMW a Porsche. Takže snad to bude zase poladěný, no. No, když tam nebudou, tak tam nebudou, když tak je přidáme v průběhu sezóny, no. Teďka dávám dohromady DTMka. Morfo zase ve zdi. Výborně! Lvova tam Miro poslal! Já jsem jenom vyzkoušel, jak to vypadá na těch třech minutových, jak to vypadá. Točit doprava a jde doleva, že aha. No, říkám, jak to vypadá, když je takhle sejný. Dobrý. Kolo to ještě bude. Bude to hodný, a kolo to bude. Tule, 13 lidí, to je rekord, ne vole? To je minulá. Jak 12 apoštolov a Ježiš. Na Oltonu bylo 13 lidí. Jo. Minule nebo předminule, ale 13 lidí bylo. Tak jdem pozrieť, já to mám čas. Škoda ten stan, ty vole, se odhlásil, mohl být 14. To je Olton pravý, že? Že na to sere, vole, ten sehnal. No. 8, 9, 10, 11, 12. A první závod byl 13. To je ten stan, no, to je ten stan, ten 14. On je totiž tady novej ten, ne? Pastor, ten nejezdil. A Miklo. Pastor išel Outlon už išel. Na začátku se to nevím, kde já jdu ještě pro pitivo. Počkej, ale tak někdo je na serveri, kdo nebyl mimo očí. Dušan. Dušan, jasné, lebo tento. Jak sa volal Taro? Išto. A už budeš jezdiť zas, Dušan, ne? Jako? Budeš jezdiť zas? Hej, hej. Ešte neviem, budúci víkend jako, ale potom už pôjde. A v úterý Dušan? Jako? V úterý? Prečo v útorok? Srdca. Jaj, tak to neviem. Ale od nového roku určite je všetko v pohode. To je zvuk, co? A celkem pekná trať. Je. Ak prší, kdo? Nějak si se rozhlasal, kamošu. Old Porter. Můj oblíbené. To je dobrý. No, ten mám nejradši. Slivovičku nemáš? Prahy, jak prase, to jsem byl včera. Najednou jsem se probudil ve dvě ráno, vypnutá televize, mrtvo bytě, vole. Tak krásně uspalo. Tak krásně cucal. Jsem tě pivoval, jsem se zapnal kopy, jak jsem odeřel slivovic, no. Já, máš mobil při sebe, ti něče pošlom, obrazok. No, pošli. Počkej, kde si?
Takže nazovám Vety. Tak zdar, borci. Nazovám Vety a čekáme. Má vám pršet? Tak má pršet? No, je tam predikce 99% deště. Kecám, vlhkost. Pastor už vyštartoval. Ono není zaváděcí. Jak to, že není zaváděcí? Já nevím. Yellow! No tak je. Co není zaváděcí? Aha. A je safety car? A tak Degli je volal a bude start za safety carem, ne? ne, tak to je dobrý, tak prostě odstartujem napevno hnedka. Bude safety car, tak třikrát, vole. Nebude. Jsi jistý. A to je, že jako na mokrý gumách, či čo? Ne, suchý, jsou. Tak se držte. Tak se držme. Tým, ale mne sa zdajú, ty nemáš veci, kamošu. Prečo si ich odrbal? Držubo. A ja vás chtěl ale před všechny tím, že si dám suchý, boj. Víte niekto svetla? Tak zdárne. Ja? V míru. Hodně šestí. Nebo to je zahradnice. Ty vole! To už tě už jsem tvali? Jo. Tak to je pěkné zpoždění. Na které jsme se díváš? To je. Já tam mám ještě o 30 vteřin další zpoždění. Ano, pro jistotu, který jim tak. Ale jak ale vyfakováte se vole! To musí být nastavené asi. On mě to otočil, jo? Už to dovolil, jo? Ale jaká je rychlá klávesa narazit z feedbacku? Co to je F? To máš FPS, každý mu tuším. A jo, já to mám narazit FPS, tak to nevím, tak to nevím. Tak co to je... Je Gčko. Jo. To fakt nevím. Ale taky ne. To bude písek, tyjo. Tradiční. To není problém písku, to je problém tak auta. Proč má to volat do pitou? To nefunguje fosíl, jak to je v prdeli. Ty mám nějaký trest? Jo, nesmí. Mně si ti to nedalo katex tam vyletěl. No. Prostým. Ale to musí vědět ty, jako za co to máš. Ty to píše v chatu. Já už jsem si nic nevšiml. Prosím světla zase vypni, nebo to a on to ukáže jít tady v chatu. It's track, left for it. Pičiiii! Pička, tak to drž, já ti to zkusím oddělat. Prosím. Takhle, ale já jsem si třeba tak výplý zachatý, ale potýkal, jo. Tak ne, jsem si to dělal, ale rozkošlal jsem. Jedy? Málo. Můžu tam počít? Ještě ne. Ještě ne. Já už teda kapky viděl, ty vole. Ale to i včera. Pochybuji, že umí pršet, kdyby git ukazoval nula.
Tohle ta, ta rovinka je moje záchrana, vole. To pití, vole, to je třeba dodržovat. Ty vole! Tak to jste na čas toho úplně přesně. Ježišumarja. Já se tady s tím píšu a zapomenu na lomítko, ty vole. A tak si udělej bat soubor s tím chatem a napíš tam všechny různý jméno. Ty nenapadlo, co? Ne. To bylo povinnost už neudělala tresty počas závodu. Já nevím, co jsem udělal. Že jsem až moc hodnej. Ale dobré. To je čistá vidí. To je dobré, ta naše. A udrží ještě tak na sebe. Musím tě veřejně pochválit, že jsi si aktualizoval kanál na Twitchi. A to je úžasný. Ano. Teď je to kláve sebe, teď jsem ho našel. B? Bčko je to standardní. B jako by bec? To jsme dálky. A to bylo čo, ty vole? To si napálil svodidla, ty vole. No má, normálně ma to zobral do rava prostě, že? Ty jsi tam napálil do svodidel. A však jsem vyšel počiare. On to nechápe. Celou rovinu si to táhnul po těch svodidlech. Však mě to tam premotlo, ty vole. On tlačil svodidla a pak ho tam koupila nějaká ten, nějaký ten zub, ne? Aha. Tak tam by byla nějaká srnka, ne? Teda mě tě zvodidla tam nebudu v především kole. Kurva, chtěl jsem útočit na pastora, ale mezi tím musím bránit ročky, vole, tady Matěj. Tak přidaj. Já se snažím, já jsem udělal finišku právě. A tak Jimmy už má zodpovědnost, Matěj. Hele, mám stejný zájmy jako ty. Vycukat pastora šmardu? To máme to nás nezavít. Že ty pastora doufat, že tě srazí. Oh. On je pomalej tady téhle části. No? A lupí. Já ještě nám okolo pomalejší jezdit. To nám pomůže. To je vlastně moc, ne? To je 12. Parem. Tak to nám aspoň se nepomůže. Já jsem doufal, že tam je nějaký blbec. No tak možno Marfa tam ztratíme. Ne? Nebo kompletuje ještě párkrát zvládnout. Pár grupů a blbci. Oj! Ale to jsem nebyl, já čekám trošku. Já vím, že ne, já jsem... Já jsem dostal drift.
Kurva, jsi a nechával jsem ti místo, ale. No, ale zase tak jako minuje, hraničně. Ale, tak to se na auto. Ty bys tam šel, nebo třeba uhl. Ty bys šel, nebo třeba ne. Ano, nebo třeba ne, no, ale místo tam bylo. Právě jsem to nezavíral. Jo, už jsem mohl na ani pastora, ani tu na... Dívat se na ten tvoj za to. Ale on to zase posere. Tak to posereme já. No, mě už jsme blízko za ním, no. A to jste mě tak nějak zaspojilovali. Tu, já jsem se skoro utrhl volant za stůl. Tak tohle jsem posílal, mě vyjela tam dál. Ty vole, jsem byl první, já jsem třetí. Do prdele. Tak, musím doufat, že borci nežumky. Ty vole. Kurva, doufám, že ta chuta začne chcát, ale právě jsem si zrušil gumy. Já právě to taky doufám. Zatavíme si boxy, palivo natankovat. Bet. Která je to stránka na to počasí? Je někde ve foru. Je ve foru BMW, tam počasí. No, to. Trénoval jsem večerka. To jsem moc. To jsem moc. 29 odjezděných kůl máte teraz. Oho, tentokrát nic. Nic extra. Ty vole, co to je? Kvůli Jimmy už jsem skoro na cvak čakal. Jak skoro? To je jsem taky nevíc, skoro. A proč prodělal rozhodný šutu, že? Zavancení. No, oni tam mají ale smysl, oni to máme potování. Jím tam bylo čiara. Jaký Linkoping město? A že prej já jsem ten, no, co se dá, že prej já jsem doma. Lepí se na mě ochel auto. Nebo se jako už skončí v Polsku asi. Když ne, tak jo, to bož. Teraz bude 73% na šance na dešť. Asi na ljubi, no? Ty vole, mám zavřený víno, ale nejvám. Tak ještě kolo. No tu je to, na 9 má být pravděpodobně zdraže, 73%. 93%, ano, prostě, tak nevím, čo vám bude pošlet. A tlak stoupá nebo klesá? Počkej. Péru.
rovnaký približne. Nebudem sa. Kurva, objehlo mňa od toho kára, som doposledal. Mm-hmm. Som stále matier, prdele! Je to dobrý, obieham po celu káru. Tak si ťuknul do páky a místo trojky jsem tam dal jedničku. Takže máme to motor? Čuču. Kurva, spíšu v podstatním posledu. Taková celkem pěkná trať, no. Sice mě znervozňujou ty reklamy na startu, ty meka, ale jinak dobře. Asi přehnal, ale dobrý, Mario to vycukalo. Žumpík. No chytneš trošku travičky a budeš hudit. To je píča ten večerka. To mi zdalo, že učím zadku od flaše. Ano, byl to korek. A žumpa. Ty to nafrdoval, když mám do 50 km. Ještě mi to je na rychlý vkupce, ne? Takhle. To by šlo. Je ti to normální tady takhle voltičková? Sorry, vol na Riomi, no. Příští kolo pozor, to zaškuntuju.
To teď nalýval, ale opět začne chlastat. Už jako stihneme. Teď jsem pil z flašky, ale přišlo mi to blbě, že jsem si nalil. Díky, Kušan. Teď říkal, další kolo utírá. Tohle, to jsi se lekl, jak kdyby za mnou jel kýš. Proč mám pocit, že se vyjasňuje? Ale možná to je, začít, to je třeba ukázka, to je říká brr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 
Ještě mě svítí do skvara. Teoreticky byste mali mít, že 100% zatěhnu tu oblohu, tak nevím. Teoreticky máme krásný svůj. Hele, ale když se podívám teďka, tak tady jako celkem jede pěkně. Jako na jedné části je to pěkně zatažené. Ten pastor má fakt nějaký set rychlý, ale spalí gumy určitě. Jako na tady ty trojkách. A je to. Vybavené. Mary, to je předvětí mimo trati. To jsem tím uhejbal, protože jsem tam točil jak čůra. Už utíral. Ne, jenom jsem se na ten souboj do té zatáčky posilnil, nebo měl víc koráže. Aby ti to nevystříkal na volán. No, je to vždycky jaký komický, když vidíš, jak se blíží ta cedula z toho a furt to drží u huby. To čas lopeš? Prosím? To čas lopeš? Portské. Old Porter. Oblíbený. Oblíbené stolní. Oni tomu říkají ne stolní, tomu říkají ježišmarin. Přílohové, ne. Pro Pražáky. Se robí kozita hrací, to jsme tam otočili, a může mi kapitán. Jasně. To si robíš srandu. Musíš také zpomalit, ty vole. Berry zautočil nečekaně. Jsem ho tam musel vysvět. Vy mi někdo odobrat ten. Na tohle by se měl podívat pan Marfo. Vypadá to bránění pozice. 10 sekund stop and go. Dobře, ti bál. To potřebuji. Podmínky jsou pro všechny stejný. Carlos? Ne, to ne. Jako Matěj mi nenechá. Kdo je Marko, já jsem odpal, to máš sakra rozdíl. Za to, že je uměstněna. Dostat trest za to, že se otočíš. A jak to může teď ten posluně vzat? Ty, ale hoši, Karel, jakože už nejazdí a vypoustří. Ale prdele, zásáhnu. Tak mi spadlo? No jevím, tak na to skvěle. Karel. Možno stříká. No, na sejtí. Karle. Karle. Tak poliká, to nemůže mluvit. To jsou ty lidé. Jiro Bacha, blížím se k tebe s pastorem, hej. Co se má dělat?
Já nevím. Dívat se do zpětných. Míro, obětuj 50 bodů. Já mám všechno. To je piča. Ty vole, to je fakt toto. Komedia. Dobré, čeká, no. Tak mám 3 penalty zrazu z toho, dobré, no. Dobře ti tak, bože, bude. To je hra, ty vole. Prošli mi stejné, ale... Ale Karelu skončil velmi dávno. V 8 kole. Jebe. Matěj přestal mluvit, neutočí na ono pastora? Jo, jo. A ty se do Janu budu dělat chybu. Já jsem nedobrý. Aspoň nízkým si to teda. Hmm. Za, tak to je chyba, že jsem tam posral kurva, jsem nemohl být taky vole. Ne, myslím si, že bys si stíhal. Ale, tam stíhal, ale už po tým jednu rezervu. Já jsem za postarem celou dobu jezdil kamusu. Sorry, Miro. Já jsem pak akorát udělal chybu a ztratil jsem to. Nevedi, tak ty jsem mi ani nedal, postar vole, tam byl. Tak já jsem, mám pocit, že jsem se tě dotkal. Ne, to nebo, já bych mohl tě. Pojď sem, pastor. Paráda. A tak ale na hovno se tu oběhám. Tak či je tady, ty byl se konce getu. To bude prvná ještě. Ty vole z 0 na 20 tohle. Ty vole Marfu. Čo? Máš pička, tak se ukáž. První déš na Lize RGPL. Ha pozdě to přišlo pozdě, teďka už nikdo se zavolat nebude. No já myslím, že se to nevyplatí. Ale to bude zavolat, asi bude prsat potom. Kurve, já se to z toho kopota nedostanu. Už se tak na chuje oběhá. To budou dobré piruety, když tam to vidí v matrači. No, vyjdeš mimo stopu asi v prdeli, když je tam odchodí. Ne, ty bava jezdí o celkem pěkně. Kula, musím vycukat pastora. Zatím to neklouže. Ty vole, jsem prejradil protože jsem prejradil mistrově. Už za mnou lítá bordel. Je ten Karolský, co člověk potřebuje. Marfo, už to hodnotil, hovorím, že Karol tu už nie je. Tak já viem, ale... Ale kdyby náhodou vyšel. Kdy vím? Už to nedrží, neklouže to, ale už to nedrží. Ojojojoj, žumpička. Aaaa, už tady klouže. Tyhle pro diváky. Ty jsi ztratil šestý místo, Peťo? Jo. Ne, ty asi, ale jako... Dostaneš pokutu. Budeš dávat do týmové kasičky. Na lahováče. Ale už se vyjíždí rychle stopa, jak máme nastavenou to 15 krát rychlejší vyjíždění stopy, tak to pak je vidět. No tak to je pěkně na hovno. No tak jako bohužel, tak my to máme kvůli gripu, jo? Když nás jezdí málo. Když bych věděl, že nás jezdí, kde jezdí 15 pravidelně, tak to dám na 2x. To si robí kozy, ten kokot. To je Marko, to není nic přičíš. Ale víš co, ona se vyjíždí stopa, ale stejně v ní je 24% vody, takže jako kdyby stejně dobrý. Jako. Je, ale... Jak můžeš dostat trest, že si katnul trať, když jen prostě jdeš rovno, mi jdeš z té trať a když jdeš rovno přes šíko, nemůžeš dostat. To mi přesně prostě toto nedává rozhodná trať.
Seriózne? Dobre. Je to brzdíš na mokré, ty kokos. Katnú si drať? OK. Udržím zúbe, to sa nedá. Už je dobre. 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 Čo by nie? Čo by nie? Proberím to na tej super modeli pekne, ale... Posúvajú tu vlaky, tak keby ich bolo počuť, tak prezvedeť. Taký vedlejšiu kolej ako Karel? No to je už. Už sa to býva. No už to je, už je to taková rozesnosť. Dobre. Tri penalty hotové, ešte jedna. Ty vole, Barry, tebe to na tej vode fakt ide nejako až moc. Je to tam. Preradil si v zakrute, že? Pod... Ne, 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 musím to vidieť. Ja som sa tak roztočil. Ne, ne, musím to vidieť. Pastor bol chvíľku v trávie. No, ja som za ním dal, ja som ho vysnil. Tak ja konečne môžem vyhrať prvýkrát niečo na Ragupelu a posraný dáždy to posere. Dorád, aspoň nem si ešte čtyrikrát do boxov. Kvôli Berimu nemusím sa tiskať. Výborne. No byť si zase ve vdú. Ale Matej bude musieť napísať. No. Takže sú vlastne... Takže sú... Takže sú tretí. Hovno, on to teďka rostol, ty vole, na předenu. A ja sa za ním. Kdy to dám chvilku? Ja sa postavím to. Počkaj, ja rozmýšľam, koľko mám bodov, ty vole, že či mám písať tlačovku, alebo nie. Mohol by si. Ty vole, a ja letím úplne v té pravé, že jo? Mhm. Teď som sa tam roztočil úplne stejne. Asi. Tam to hodne chytá. Dostaneš pokutíčku. 39 bodov máš, Matej. No, Jimmy, poď, čakám. Ale biež, vole, neutíram preč o to. Jeď! Dotlač ho, dotlač ho, dotlač ho. Ty si chytá. Vole, ja nechci! Kurva. Dotlačil som ho. Ďalší závod nejdem. Ale. Počkaj, a koľko máš v safety rankingu bodov, vieš, po tlačovke sa mohol opäť odpočítať niečo? A 8 bodov, tam nemám, ty vole. Mohl som byť Kunda a mohl som byť tretí. No maj som napálil, vole, ale dotlačil som ho do cíle. Na to si dám prostredky. Jo, dej, dej. Hele, dej si. Ja dostanu mírnej trest, ale ty stejne budeš dostaneš dekoje, tak co ono. To bude, Matej, máš 100 bodov, co chceš. Jo, tak to pohoda. To je ešte druhý závod, aby som neskončil na bední nohu. To ti fakt ale takový problém sa pár. Napíš stranec nejakej a je to ne. Ale tak ježišmarja, vole. Tak ja na to zabudám. A tak ty ho dáš trojku za to otočo. Ty vole, tady je reklama na té trati, na ty výrobce tech... Jak se to jmenuje? Na ty kombajny, vole, ty klas. Finn Boss. Ale viete, kto je najväčšie hovado? Bavorakov? Peťo má 10 bodov iba. On sa ešte ukázal, kto je nejaký ten prasa. Ja vám chcú ukázal, že sa dá jezdiť aj s 10 bodama. No. No. Neměl by za 10 bodů už mi jako by to, že ne, že už nesmí na trať. Za 0. Ale to, co je to za odbočku? Není to za 20 už? Je za 10, dostaneš 0 a dostaneš nějaké... No, dostaneš jeden... tak jo, pogledaj. Dostaneš jeden závod trest, nie? Potom dostaneš neviem koľko bodov k tomu. Jo, jo, jo. Ja som myslím, že už za 20 je to. Ale tady nevidím to na návrh. Za 1 a nevím kolik. Nevím co. Ale krásny, tak druhý závod byl zajímavý. Tam není nic, že som na to ešte práve koukal. Ja nevím, fakt tam je nieco. Fakt nevím. Určite tam je 20 až 1. To s vami ešte podívam. Počkej, Karle, koľko je za kat v kvalde? 10. 10. A za SC v kvalde? 10. Ale tady,
jak keď nepošlom tlačovku, ja som už na nule. Hele, tam borec, vole, myslím, mával, ja mám pocit, že tam borec mával takovou tu oranžovou, je, přestalo pršet. Ty v piči, vole. Mně teda přijde, že furt prší, vole. Ne, rain nula. To znamená, no, že... Trať bude mokrá, no. Nebude, jak dáš restart session, tak vlastně bude... No, to, ne, to nezmokne znova. Ona bude suchá. To je v prdeli, já jsem se těšil na mokrý závod. Já začal ti jeden. Třeba začne, vole. Už je to suché, že vraj. No, teď to bude suchý, no. Pršet má přestat ve 22.00. Jo, tak ono během dvou minut, ono to myslím každý dvě minuty aktualizuje počasí, takže během dvou minut by mohlo zase pršet. Kdybychom zaplatili... Není tam nic. Jo, prší, hele, prší. Takhle, Karel, kde jsi bol? Hele, ono, kdybychom zaplatili, teďka nevím kolik dolarů, tak bychom mohli aktualizovat počasí pomaličku co 30 vteřin pomalu, jo? Nebo, dva, nebo minutu. Ale bohužel tam je to jako kdyby na servery, na volání, takže jako by, kdybych založil, potom, až budeme mít víc sérií, a už neprší, až budeme mít víc sérií, tak budeme muset jako kdyby fiktivně založit nějaký další účty na Underground, aby jsme mohli mít počasí. Jinak by se nám třeba aktualizoval počasí jedno za 10 minut, nebo za 20. To teď. To bys jel, to bys odstartoval a za 10 minut bác, jdeš jak prase, a za 10 minut bác, sucho. Teď ani máš náhodou. Jsem projel, no. Jo. No, holno fakt neprší. Tak chvilku počkejte, nespěchej Karle s tím startem. Pojďme Karle, slabý, musíme startovat. Furt je tam slabý déšť. Ale, a ne, dobře, jak říká Matěj, pojedeme, budeme měnit gumy. Budeme měnit gumy, že mi na startu na VTech. Já vám to povím potom. On jich tak rychle upálí na suchy. Ty vole, ta trať je mokrá. Hovno. To mi přijde, že ta trať... Jo, je to taky dobrá nějaká. A jo, jo, 16%. No mi nepríde, že idem na sobě. Jo, 13%. Ale klesá. Dvole, no. Tak jazdíte, nech to vyjazdíme, ne? Počkej, já jdu rychle restartovat server, rychle tam nastavit jeden krát do ježdění. Už je 11. No, 10. 10, 15. Ty si vědomi, že to je voda v stope. Rychle to přepni na session, 9, 15. Rychle to přepni na session, ať tam je voda. Ale tělem stope voda, ne náhodou. A mimo máš vodu. No však, už svítí sluníčko. Máš iba v stope a mimo stopy může být vyše vody. 8-14, ale furt je tady slabý déš. Však to je největší prdel, že keď prikoci pomalý a je vyjazděna stopa, tak prostě tě nikdo neobehne, keď máš svíky. Protože on na mokrej nemá šancu brzdit jako ty na suchej. Jedně, že by tě vykočil z trati, jako to urobil Maďar mě. Ne, víš, jaké je proti tomu obrana? Myslíš, když jsi rychlejší, tak musíš přebrzdit ho před zatáčkou a vjet pořádně zatáčku a předjet ho na dobrý výjezd na mokré trati. Ale vrátit se do stopy. Tak musíš mít lepší top speed. Teď já mám start z boxu. Když Maďari mali nižší jako mi, tak on to tak šialně pustil podle mě, že jsem uhl a potom ještě vykročil. Proč to jako, že teda... 3% vola, no. Už to bude suché. A nejhorší je to, že oni vidíš, kde je mimo stopy těch 11. No jasně, no. Bo já očividně na ní jazdím. Karol, za koľko štartujeme, stihnem si jít ještě po vodu? Hned. Ještě počkej, Karle, já se mrknu na radar. Proč je večerka 10? Já se podívám na radar. Jakoby na jeden. To bylo 11, jak to tam vypadá. To se jmenuje Linky. Protože Peťa má Stars Boxu, takže ho dávám na konec. Linkoping. Tak, tjup. Hledat. Linkoping. To tady já mám prejav na tomto super tady. Dobré. Ty vole, tady hledat, vole. Oni to radary CZ teda vše úplně nový, vole. No, já si všimnu, že minulý měsíc nějak našli vůbec. No a tady není hledej, vole. Tady je prostě mapa, vole, nadal. Co já vím, kurva, kde je Linköping, vole? Kde je Linköping? Ne, to není Linköping, to je Linköping. No však,
Nevieš, kde je Winkoping? Ne, nevím, ale už si tady odzumuju a už to vím. U Dánska. Jimmy ETS-ko nejezdí. Aha. Takže... Ale Karle, ty kedy začneš jazdiť ETS-ko? Jaký ETS-ko, vole? ETS-ko. Jo, ETS-ko. Na camping, vole. Ty Česu tady a furt tady nevím. Tak ne. Kde to kurva je? Počkej, je len camping, tak. Karol, počkáš ještě 2 minuty so štrtom? Jo, počkej, já tady... Ty jsi ještě nebyl pro to pití. Tak si povedal, že hned... Počkej, tady je ten ostrov a mám to. Link camping. Tak, počkej, a jak to vypadá? Já nevím, proč nemohl jít hned, jak dojel, ty vole. Tak, čas, počkej, 19, 16, 16 hodin, 17, 18, 19, ne, to tam, 18, 19... Ano, 20, teďka chvilku zapršelo. Jo, bude pršet, bude je. Nebo takhle, ten mrak tam bude, jo, záleží, jestli z něho sprchne. Ale jako kdyby, ano, to, je to tady... Kdy se takto řešilo počasí na našej lige, na poslední. Jedině, kdy jsme jezdili Endurance. Díváš se na stream, abys to viděl? Hej, vidím to. Ono se to totiž... Ne, tam je totiž vidět poslední snímek. Předposlední snímek tam je, jak je úplně mraky, vole, jak je úplně mraky prostě deště a najednou z ničeho nic to zmizí. Ono se to rozplyne. Takže půjdeme na streame, o 7 pustíš stream, šupneš tam počasí 10 minut. Ne, to ne, já nainstaluju v kameru a budu říkat. Dobrý večer, tady vidíme předpověď, jak nám utíká, budu dělat jako víš. Ukazovat, jo. Dnešní předpovědi počasí vás vítá Zdeněk Švarda. Ano. Tak, první pole nám bude pršet? Nebo ne, bude? Na mikrofonu budeš mať fľašu, ne? Ano. Vozničku? Jak to je, ne, vole, jak ten, ty policajti ne, jak dělali, vole, jak ten Borezek mu dali dech, no tam mu dělali se na pilu, vole. Tak, Old Porter. Ah. Druhý, je? Třetí, je. Počkej, doliju. Matěj už je tady. No. Dík, Karlo. A že bys řekl, že jsi tady? Řekl si, já jsem už hovoril, že jsem tu. Už to říkal, Karlo. Nebylo tě slyšel. Bylo, já slyšel. Sorry, nebudu na zakričím. Nemusíš křičet, stačí mi mít hlas. Tak jdem. Já jsem dal cedulku 100 metrů, já nevím kdy brzdiť. Blbče, vole, však se to tam vrátí. No ale když to urobí někdo v závodě, například ty z taktických důvodů. Musím se zbavit. Která cedulka s tou, ukáž? Stovka. Tak bude teda pršet nebo ne? Hele, mělo by v průběhu závodu pršet. Ale já jdu až po vodečtu, že? Na trať, když mám boxy. Jo. A zaváděcí zase není. A hlavně pak začára jebíš, pak a po startu už to nejde. Co nejde po startu? No jít na trať v boxech. A tak kdy mám jít na trať? No. Jde, vždycky, když jsi v boxech, tak to vždycky jde. No ale po startu závodu už ne. Jde. Po startu závodu ne. Nesmíš dát ERC, jde, fakt po startu závodu jde dát start. Ale musí já být... Já už teď, jo? Už můžeš. No a co na trati, kde? Ono to sere, víš? To mu budou na trať. Tak já chvíli počkám. Sere. Ty vole! Který kokot! Ty vole. Tady se roztočilo káru, vole. Ani nevím, kdo mě trefilo, vole. Tam se roztočilo kár, přesně 3. Ne, my jsme 4. Jedno auto letělo ven a pak jste letěli vy dva. A tady jsou další a letí ještě Dušan, no. Tak dej RR, vole, ať se Peťa zajede na to. A. Takže RR, hej. Jej, teďka tady letí večerka, nebudu to... A teď se tady roztekal další 3 auta o písek. Jo, v té šikaně se ani tak já jsem z toho blbě, kdy to mám, kdy mám ten race? Až uplyne ten, tak dej race. A nebo... Já jsem to dal, když už vám jako červená být. Jo, ne, semafory. Tak jde až po. Až po semafory, jenom. Bellissimo.
Teraz nějaké zaseklo, nejde mi ta časoměra. Mně taky ne, 34 ne, tam ne. Zůstalo zaseklý. To je dobrý, to se pak posune, ona ještě není. Jo. 4. Ty vole. 2, 1, 5. Tak hodně štěstí. Ty vole, ale... To se jako děláš prdě, že mi takhle dáš ránu. Tak, já bych sem dal restart. Řekl bych to tak, že je fakt, že se tam rozseklo spoustu aut, jo, když vidím, jaký je rozdíl mezi prvníma třema a potom dál, tak jako, no rozhodně. Je fakt, že ty auta furt jedou. No, jasně. Ale rozseklo se to pěkně, no. Když vám to budu furt restartovat, tak si na ty skouzení restarty zvyknete a budete se na to spolívat. Rozdej ty tresty. Já už mám na ty restarty seru. Tak Miro, proč máš vetí? Já jsem čekal, že když mi říká, že bude pršet. Co bude, ale nikdo neví, kdy. Aspoň nepřipravený. Že jo, Davčo? Jo. Ten má taky vety? Jo. Veterán. Ty jich pěkně upalí, jak jim začne pršet akurát. Ty vole, já jsem vyhrál. Já už jsem ho zvedal, já už nevidím na to věc. Ta ruleta penalizace je asi nic, čo? Ne. Máš penalizaci? To pendol, no to je. Ano, minule zhruba něco, že ne, tak ne. To jiný podmínky, no. Ano. Pojedeš přes tlačovku. Prší. A Davča vyhrál. Vidíš, Miro, pěkný tě. Já jsem poslouchal Jimmyho, zkušený veterán. Rosničku. Ale na určité části tratě prší. To je měr faktor. Co ty víš, Marku? Píčo drž! Už letí. Tak kdo to prší? Ty vole! Kurva, tak ale kurva do píči vole, to bylo jasný, ale Dušané nebo kdo to byl, že jedu do boxu, ne? To by dělal, jako si ho mohl zprava odběhnout. Kdo to drží líp? No kurva, rozmaraný auto vole. Jako tak drž furt. Já najskôr si musím odpít stopengov, až potom predzívať. To je zároveň, víš? Tak navíc to ide naraz. Kde mám ten? Jindzik? Jindzik, stání hlavně, kde mám. Peťo, tu si děláš prdel, ty vole! Líp to je. Ty si fakt koko! Líp to si. Ty jsi zmrt, Peťo, ty vole! Ty jste kamarádi! Ale pičo, on vyhraje, pičo, Mira, vole, nebo Davča, vole. To je prdeli, oni to nakonec, vole. Ale nechci. Ty vole, aaaaaj, to nakonec pičo dali, vole. Ty kurva, 38 vteřin to nestáneš, vole. Ještě může prísucho. No, jasný, tak pojedem všichni znova do boxu, vole, no, tak co? 38 vteřin to bylo. Ty vole, já jsem zapomněl, že mám zapnutý ten, oddělej mi Karla vole stopingu taky. Já jsem zapomněl, že mám vypadaj ten. Až si ho zapnu. No, a už jsem zase u toho, ale víš, to je zase u toho. Tomu to vypneš, mě ne, no. A jo, dobrý. Tak, že já jsem oběhal nehodu, aby jsem se jedinou. A jo, mě to je uprdele, že to děláš, já jsem uděláno, nepustíš černo. Ano, přesně tak, jo. Mrdaný závod, kvůli skurvený řev.
No a tíš, mě si sám živí, hej. Aj, tak vole, kurva, vy jste dostali stepengou kvůli tomu, že jste kokotě, ale neumíte jezdit po trati, vole. No jasně. Jimmy, zkoukně mi, co má zvěřená pastor. Jsou na straně. Ty jsi hrál mě vozval. Já to neumím, jak ty. Ale ono, tak prostě piče se nezaplil vole omezovače, no bože, vole, jsem vyjel boxu a neměl jsem zapnutý, no. Tady lidem se vodila va, vole, stopenku, o to vole, že neměli si potratí a... Jako Jimmy, ne, mě vůbec se nezajímá, ano, jednomu se odebral, ano. Já jsem se předtím tý stopenku odezděl. A... Já jsem si kdysi... Ne, mě to nezajímá. Ale já jsem si dřív ten stop and go, za to, že jsem si prodloužil trať, tak jsem si stop and go projezdil, mě to nezajímá, ne vůbec mi Matěj nic neříkal. To nebyl dobrý nápad, Dušan, že? Je. Jdeš to si to paráda a zrazu prásk. Já můžu jediný konstatovat, že opět si sám si to vyžeru. Ale však jít na to. No však jít těsně, když pojďte. Já říkám, teď je to tak vždycky, vole, vždycky je restart, aby to lidem pomohlo a mě to vždycky akorát nepomůže, no. Teď, GTčka, co teďka na posledy bylo taky, vole. Já jsem na první, jistě restartuje se to kvůli někomu, no, takhle. Teď v pořádku, no, jistě, prostě jestli tam umrtíte něco, no, to je jedno. No to je řešitá, znovu, teď. Ztrácím kolo, no to je super. No tak, pohodě. Já jsem na to zvyklý. To jste výhodný, ale... Jeba jedno, Jimmy, to jsi na to dobré, ty kokso. Jimmy, máš dieťa, zvykaj si. Hodí tě tu vteřinu, ztratíš. No, ty kolo. To už mě teraz napadlo, jako nesouvisí to se závodem, ale pamatáte si vtedy na zrazu na toho míru, čo robil s tým autem na parkovisku? Já jsem čekal, kdy mi ho srazí. Naštěstí se tam stala Audi napad. Jdem jak zverina. Jo, já se ho držím. A už chápem, proč se ho držím. Ono je ještě na ty, na slikách, ne? Mhm. Jako nedaj další ráno do boku. Dík. Jo, Davčo, ty mi hovor něco o ranách, hej. Ty si mi tento rok už toho rozdal. Ty mi teda extra hovoř něco o ranách, ale. Já jsem někdo vedel z dráhy a dostal jsem stop and go, tyjo. To mě dalo, to je plná blbost. Na to se mi to vodilo, no. Tenko, pustíš mě, ale pojď mám nechat, aby mi něco, lebo já mám už vety, věš. Je to dám, co stalo prčet. Tak jsem se oblapoval. Už ztrácám jen kolo na Davču. Jako je možné zaseknout se na obruč? Jde na to začít, co se do boxu. To si udělalo hroznou pičovinu. Právě se stalo pršet. Teďka mu bol, říkal, ne? A jo, vlastně. Ten obrov, když bych stál taky pod pozici. Teďka ještě Davča může využít toho, že nejde do boxu a může přezít na ty softy, jo. No, poslal jsem si obrazek na Facebook, si pozri na rovinku potom. Naštěstí Matěj neumí na vodě, takže já jsem stál krám časem. No, to 9. místo ti darujem rád. Jelá? Azor, Carlos, stříkám, můžeš utírat. Jsi bombado. Ale stříkej. Azor.
A dělej bacha, než ji uděláš doteď. Katku. Ty mi nehlasujem problém s tím videom. U toho se zasekají. A dostat. Chci se podívat, jestli ještě hodla brši, nemám předvídat. OK. Já jako tvůj inženýř. Už chápem asi, že bude chyba, zase mě stváčám brzdu naplno. Není možný, Marfo něčím chápe. Mně taky, jak je tlačený reálně brzdu, tak mě podá stoličku, alebo stůl. Stoličku. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Co? Stříkáš? Právě jsem byl asi upřed, nebo nevím. Já mám myslím pořád nějakou tu penaltu, přitom jsem si tam byl hodnej tu penaltu. Jsi si ji dostal víc? Jo, no, to jsem taky stával. Posledně na SPHčku jsem měl pěkná v boxech a stanu se mě. Když klikáš Enter nebo na čem to máš nastavený to X-menu, tak tam je soupis panelizací jeden. No, to je úplně, kolik toho máš. Já jsem si ji odtykal, ale musel bych ji dělat ze sekund normální. Jo, jestli jich třeba nemáš pět ještě, se koupil. No, ono jich dává většinou po dve naraz, lebo třeba no. Jo, to to dává, no. To už jsem zažil několikrát na STH, no. Zastavíno. Tak Davče potom na nich bujkej, hej, aby si mě nevšiml, já je mě pustil. Pod modrou vlajkou. Chodzi pre mokré gumy. Tak toto je husté, ty vole. Dobre, no. Ty sa neviem, možno tu chytrať. Až o 10 by malo byť 37%. Vyjde mimo trať a dá mi to, že som katol trať. A keď tu trať katnem... Tak nevychádzaj mimo trať. Idú rovne. Tak to bylo asi chyba. Ja nechci psát ten dopis. Ty vole. Paráda, paráda. Promiň, Jerry. Děkuji, Karlovi. Pičo, ale zaskokol do piči, kdo to je, no se Marko, tak jsi do prdele, ale už debil, vole. Ty se fakt nedíváš, ty debile, vole. Ale jdi do prdele, vole. Kurva, vole. Ten debil opět se rozjede, vole, když jedeš před dripákem, vole. Ty vole, to snad není možný, vole. To si zvuha možná dát už naspět, ale budu. Jejistí, Marko, můžeš. Jo, vole, to jsem nezažíval, dvakrát po sobě, vole. Čo ti vám tu? Ale jdi do prdele, vole, tak se plně podívej, kurva, ne? Vytrvíme se o vyhodě v obalu, a on má napálit. Můžeš, vezmi dárok na čáno. Aha. Ne, nemá cenu. OK. Vole, komu tam štěka ten pes? Mně se strašně líbí, jak ten člověk mě dokáže i během přenosu Formule 1. Ne, mě prostě překvapuje. Ne, potom, po závodě. Tak teď se bavíme. Kdo zase bude neskačit? Já se odlašuju. Ne, ale víš co, mně se líbí, že on mě jako kdyby se snaží přesvědčit. On se mě snaží přesvědčit o mé nepravdě. Tady dneska to jako opět máš, prostě jo, že on si nadal 100 milionů mluv k tomu, proč on to vlastně udělal a není to jeho chyba. Je mi už takhle šutek. Já to mě trošku penaltu nebo ne? Já to nezvládám, já nevím. Peťa říkal co? Jestli už jsi taky na suchej. Jo, dávno. Na suchu, jo. Až Bakarovci může být prostě. Víš co, jako, ono, jestli dostanu dva body nebo nula, tak jsem to naskutý a že uvidím. To už drží pěkně. Aaaa, to je letí malé. Ty vole, stopím ho za karu, vole. Hotovo, to nezávod je hotovo.
Takže 0 bodů. To už je druhá stopen gólu. To je fakt, že to jsem si nekatřil. No, hořej ty gumy pěkně. Já mám tě vety a cez 90 těch ani nedostanem. Po 20-80. Asi byla nejlepší možnost byla zůstat na letech od začátku závodní. Ale já jsem to skvěl teďka tím stopem gólu. Já už jsem byl rychlejší, jak borci už jsem měl u toho. Ale jo, jako dobrý závod v tomhle smyslu. Jako. Teď jde mě jinou strategii. Kdo je vlastně druhý a třetí? Mně funguje lajer. Já jsem druhý. To podívej, ne? První je Beránek, druhý je Pavlíček, třetí Zvěřina, čtvrtý Moravík, pátý Petrovský. Ty vole Moravík, jedi. 6 Miklo, 7 Pastor, 8 Šurhaňa, 9 Dejner, 10 Varnuška, 11. Já slabý jedince. To co nechceš napustit? Ani ne. No já chci, aby mi světila Modravojka jako oky. Ty vole, co tu brzdíš? To je fakt, že vlastně překvapuje ten Morovík tam. Tak Marfa točí, on se pozří, kolik má kolo natočených. Marfa točí vždycky. Já už jsem to točit resty, já mám ho tam furt. Já už čtyřikrát chodíš, normálně, čtyřikrát, pětkrát chodím. Asi jich máš víc. Já už jsem je preklikal. Já už jsem je odjel dvakrát. Tak ty máš rezervu, že je posunutá na začátku výjazdu do pitu. Jo, jo, to bude tak, tak to bude, no. Za to, že tam rychle naletíš. To bude ono, jasně, tam je mokro. Určitě. A já jsem také nevěřil tomu, že to tak může být. Bole, davča. Kurva, borci, co je to podívat, kurva. Já musím vyzkoušet ty 10 čáry reálně. Nespolehejte, a v tréninku to neudělal. Ne, v tréninku nespolehejte na to, že ty čáry, jak jsou nakreslené, tak platí, jo. No, právě, jo, to je pravda. Ty musíš čáru na vjezdu nebo na vjezdu? Já myslím, na vjezdu. Proto já aj na vjezdu, proto já v tréninku, když jezdím, tak si zapnu, jako kdyby boxy. A když vyjedeš z boxu, tak jak překonáš tu čáru, tak ti ta ikonka pičo kecám a zase letím do prdele. A už jsem stahoval Millera, jo. Vole, davča. A když... Takže když máš zapnutý box, boxu, tak když mi letím kuka zmizí, tak víš, kde v určitý místě je jako kdyby opravdu reálná čára na vjezdní šmoucí. A naopak, když jedeš do boxu, tak když se ti ikonka boxu objeví, tak seš v boxu. Já to měl natrénovaný a nikdy mi to v tréninku neudělalo a v závodě taky, jo. Tak jsem si to kontroloval ze záznamu a vždycky jsem tam byl rychle, protože na té vodě prostě to sklouzne, že jo. Tak to už jsem prvá série, ani na dvojky, tak... Kurva, jaký krásný závod to měl být. Ztrácím bo jedno kolo, až mi nestalo. Vybohovi! Kudavče, baví tě to? V čem si sumíruje ty skopku? Zvedevi, jako teda spustí pastor Wanda v čup. Softy, tak ne?
koukme z Verina, Zdenku koukme ještě penalizací. A to je to jenom pro šrotel asi. Ježišmarie. Takže pozice plus. Ty vole, Davče, to ti trvalo. Co? Což je pro softy? Je, vymrdal jsem. Ty vole, teďka o tom mluvíš, já si vymrdám taky. Kurva, takový chybí, vole, do prdele. Ty vole, ještě možná i čtvrté město dám. Kde první? Davča, no. To bude asi tým, že najviac natestoval. Ne, ale je fakt, že ten téma závod jsem si zkoušel jako kdyby sám. Takže jsem měl dvě penalizace, 4 roky, 2 roky. Sumo zožralé už, na tuto ještě nevidím. Nemá furt chvasta. Karla, je taková osobní otázka. Po měsíci je po dvou se odhodlám. Šíka? Katka se jmenuje, že jo? No. Ty dva borci. To je její, nebo to jsou nějaké synovci? Její. Takže jsi podědil dva kuky? Jí. Oj, takže tady máme... Tak jsem byl po čtvrtý a mám půl stopenu. Takže tady, mám, takže tady máme regulárně první otce a rok a půl. To je mrdá. Adoptoval to. Kudy. Až by stačilo mě? Jsem někoho předěl, ani nevím koho. Tvoje Marfa, ty máš softy? No, Marfa tu nie. To nie je vůbec skoro. To jeho oběhám na leto. Večerku jsem předěl. On asi úplně poslední, jo. Kolik máte ještě do konce? No mě úplně nejde. Karel je před mnou píču 50 vteřin, vole. Je, ten závod. Koliko? 50. 7. Hej, hej, už. Že mi si jde svoje dneska, no. Hej, hej. Já mu dneska radost. A ještě dostanu trest. Již nemal si se těšit. Večerku si nejde. Tak tráku, yeah. Dneska to jede. Jede vůbec někdo na stříkách. Říkaj, Karel je boxer. Marfo. Já už dávno jdu na stříkách. Já taky. A myslím si, že je speedo na stříky. Na kon chodí do těch pitou, jako na klavír. Je vidíš to rovat boxe. Ne, mě se splašil asi ten hud a mě to ukazuje, že tě stahuju ke dopočinku. Postahuješ mě furt, to je... To je jako normálně. Vzhledem k tomu, že každou chvíli někde stojím. Ty máš, no šeho taky, ty máš věty? Jo. To mají ty lidi dobrý na to, že volají v out už 9 jenom. Thank you.
taky 3 vteřinky tam budou, no. Berím asi věty, či nevětě? Ty vole, skvěle, z toho potom z těch jsme měli poslední zektoru. Ten Berry už mě je. Tom si prekuj. Říkám, že tu investujem. Čaká na těba. Čekaj, čekám na někoho za mnou. Vyčerpil si. Počkej, si ti naťuknem auto. Výborně, zaplatíš to potom. Tu irskou vlajku. Už nevidím na trať, ale stejně si naliju. Na zdraví. Prvá výborná. Taky žaludí dva. Jinak žádná marně. Žádná marně. Na výjezdu na tu skrovku neviditelná stěna, tak bych se bál. Žádná marně ztrácili o zhovývalost ohledně protestů. Já oslavoval. To je tvůj boj. Tak se zase blížej mraky, že já se ještě půjdeš. Nebo aaaa, letí jen do pidi. Ale já, aaaa, nevidí to na stěna. Ale já mám se... Proč někdo sleduje ty streamy, tak vole. Tak se nečudujem, že na rekordu moc lidí nejazdí. Já mám ale softy, vole, nějaký... Nějaký bety, vole, nějaký mokro nezajímá. No dobra, tak taky to na pláskaný něco bude. Ty jsi asi neviděl, jak jsem jel v Moskvu. To jsem byl rád, že jsem vystoupil z vlaku, vole. To je piča, ten Berry. Je piča, já zletím. Dneska to jede, vole. Za 12 bys to se nedal i body. Nezdělíme to. Ale jestli na to nejhorší? No. Že tě pojádí u Marfo. Já tě na statistiky šeru, vole. Večerku jsem pozděl, ne ale poslední nejsou, vole. Nečkej, a Karel je furt přede mnou, jo? To je jako, zkusím ho. Aaaaaj, jde zatím do piči. Au. To je, nevidíte na stěnu, no prvo. A ty byl, Karle, jdeš na vetek? Jo. Ale, Karle, já jsem strašně ožralený, nechceš radši přes zub? Ne? To je škoda, ne? Kur si všim, že jsi strašně ožralý. Je tady zapáčení. Už není nic sníku, to už je spíš pláčí ten tvůj stav. Ale tak, to ale Karlo, dopraj mi to poslední krát, když mě máte doma. Ano, ty naštěstí, já jsem si myslel, no my jsme si mysleli, že mě chybně řekli, že zítra si je povedu dom. No, a dneska mě tak jako oznámili, že jako ne. Kdy? Až uklidí, umí rádoby. No, to už umí ty, ale zítra teprve budou řezat kupí. Takže futory nejdřív. Tak poklid flašky hlavně. Ty vole, ujde. Kdyby ty neprdej, kurva, Mikl bude stříkat. A náš si prečo nepozval? Kam? No kam? Dojeď. Sej, hele, dojedem závod, sedni na vlak a dojeď. Ne, zajetra volá ráno v Labaku. To mě nezajímalo, dojeď. Ty vole, tady jsou dvě stejný auto. Ty vole, proč je ten závod taky krátký, já bych se mohl kde pohýt. Když mě Berry pustí, tak možná vteřinu stihnu další kolo. Jo, já 6 sekund za vekování dám. Krásně, mám 0 bodů. Mám 0 bodů za 11. místo, to jsem měl stále na životu. Teda jsem tam budou brzdit, do piči. Ty pičo, je stop and go, si dobře. Ti to trvalo, Matěj. Tak, 6. město. Protože jsem mal penalizaci u Twitky.
Ten první ještě stíhne to kolo nebo už ne? To je to... Dávča, jej, ty pičo, jej! 3, 2, 1, už seš tam, ty čurjaku? Asi jsem to stihl pár stíhl. Jo, je tam. Ty pičo, já jsem ho taky to ještě. Matěj, jak ty máš striky? No, Betty. Já jsem to budou brzdý. Výborný, a kde seš? 6. A už dal stop, stopping goes down? Nie. Však to nebudem to dávat. Proč? Však jej, to jsem dekle, vole. Jen. To mě dotačí. To mě dotačí. Jo. Tak je normální. Karla, jako je to, keď dojdem s tím, že mám mat stop and go, dostanem DP? Takže nikdo mě dotačí. Já nevím. Já jsem řekl, aaa, je to tady! Ach, či je. Mikl mě otočí, nepočká, co to je za chuje. To brzo. No, Mikl je kokot, no, na to si si mohl říct. To si, že máš prdel. Otoč ho. Ty vole, Barry bude ještě druhý. Otoč ho. Mikl je kokot, ale přece si ani nikdy nikdo nedá. A to komu dáváš, hovoríš, že mě otočí? To je jedno, otoč ho. A už pojď nemusím psát ten dopis. Já nechopím, kdo to vymyslel, tě pomine tlačovky, aby som to zakázal. My to už máme roky. To je jediná moje povinnost. Natočit a napusat tlačovku. Jako v čem máš povinnost se to dělit? Tak keď to napíšem, tak buď budete, že jsem to krátko, alebo že jsem to vůbec. To je opravdu problém prostě jakoby napsat to, co ale já teď nevím, co napíšem. To, co teď cítíš, prostě jsi na pódiu a bude ti řekne, jak ti probíhá závod. A jen co je tak těžký na tom napsat 5 řádků. Ano, prostě to napsat prostě, jak se vyvíjel závod pro tebe. Vole, mě se pastor ještě pojezdí, jsi to stop and go. Mě tě nenutí psát nějakou šílenou slohovku a někdo tady pěkně letěl. No. A to byl Míra. Kurva, jedenácté. Já jsem chtěl tam Mikla sundat. Ale bere ještě. Ty vole. Jeho ty jsi mám sundal, ale mě už o tom. To je jedno, jo. Já si chci. Ty vole. Takže mi nic moc. 11. město, tedy kola krata. Protože mi to kvára nedostartoval, no. Ale zdár, borci, čus. Kvára mi to nedostartoval a pak jsem se moc opil, tak jsem dostal 3 stop and go, nebo 4. Hele, 11. místo na to, že jsem měl 4 stop and go, 2 nehody, asi 4 drifty, jako dobrý, hele. To je pristávacie drahá na letadlo, nie tá rovinka. Jo. Hele, na Drugs 3. Je, hele, dám. Já to beru jako for fun, takže bro. Na Drugs 3. To je na Drugs 3, Matěj. User disconnected from your channel. Míra odišiel? Užám. Asi bežal na SPH rychle. Míra už všetky pryč. Ještě já letím. Já jsem tady. Ale budem ještě dobu. User disconnected from your channel. Ale jako dobrá trať, ty vole. User disconnected from your channel. S GTčkami by tu byla větší prdel ještě. Škoda, že jsem se, škoda, že jsem se ožral. Porci, vole. A je dobrý. Ještě slivovičku, tak jak já vtedy. Dám si, no. Ale já ho nebudu být. A dopadně jako ty vtedy. Já musím... A tam na tom nájezdu na tu širokou rovinu je to fakt špatný. Tam jsem to vzal víc ze široká, že jsem někoho pouštěl a dostal jsem stop and go i za to. Já musím... No, já jsem taky tu. Já musím zítra do práce, vole. No? Ale už mám propustku na pátek. A že prej ze zákona, když pro mladýho pojedu, tak dostanu další svát. Jako volno, takže dobrý. Takže se nemůžeš dělat, si děň ožrat. Jo. Jej pičo, oj. Aj, dá se to tak říct. Tak si tady toho ožral, užijte, čau. User Dimečko, dělej, jsem počul štuplíček. Dostanem raný achievement. Včera jich bylo 10. Došlo. Tak, co ještě tady teče?
No, už iba asi voda, čo to stačí. Peče. Vítam ju tataranský čaj. User left your channel. Prase pezo. Čo ale, ti jebe, to nechaj tak. Ale borcům jsem v kanclu nakoupil zlatopramen NA. Tak si zítra přičuchnem. No, ne alko. Aha. Máš tu 70, čo jsem ti já donesol ještě, či už ne? No mám, vole, dobrý cíl, to piju jenom já. Když přijde bratr, tak popijeme. User disconnected from your channel. Ty vole, dneska to jako dobré, no? Bolo. Tak počkej, tak tady rychle vyřešíme. Test racy. Jaký je slo na ten server, skurvenej. FTP. SPH Liga dneska nejde. Jak to? Na live timingu, mrtvo, úplně. Tak. Live racers. Ale nefunguje. No ani, ale stream nemají. Aha, kúpim sa im na server, pripojím sa im na server. Ale teda tie P2-ky Enduracer sú pekne na hovno. Som na piču, no. Co som slyšel teda? Ja som to skúšal a moc ma to ne... Koľko ti zmenili heslo? No, porci, o týždeň sa ide posledný závod na R-Factory 1. No, posledný, no. Ještě se pojede, no. A, akorát, co jsem tak jako přemýšlel včera. my jsme se bavili o tom, že jsme dali ty BTCC a BMW. Ale, já jsem si říkal, ty vole, víš co, spousta těch jakoby vrácí vší sích, jak se to skloňuje. Prostě, ti lidi, co se vrátí jej na ten legendární závod, jo. Ano. Takže vrátí v tivšících. Navrátilci Jimmy. Aha, no, u nás se skloňuje jinak, ale dobře, no ano. Tak, oni v podstatě se vrátí, jo, na Formule 1. A my jim pak dáme BMW a BTCC. Tak váhám, teďka. Jak jim dáš, jako člověk, na jedničke? Jestli bych třeba ten mod nedal i za cenu toho, že budu muset setovat, a že bychom dali místo toho BTCC to, anebo místo BMW bychom dali BTCC a F1. A pak mě napadla ještě úplně šílenější. Verze, že bychom každý 3 týdny jeli jinou sérii, že bychom jeli F1, BTCC, BMW, F1, BTCC, BMW. A to už by asi bylo moc rozsáhlé. A potom F1, BTCC, BMW zas? No, zas, no. A potom F1, BTCC, BMW zas? Ano. A potom zas? Ano. A pak opět. A potom zas? Ano. Je to fajn. Jako víš co, my jsme se bavili s někým, s toho Karel a Průša, že vlastně to BTCC, to starý, bylo dobré. Jedničke? No jasné, bylo dobré. A ty BMWčka byly taky dobré, tak jsme jezdili. Ale já mám strach, aby to neodradilo ty lidi, co jezdili. Dřív. Víš, že oni se vrátili kvůli Formule 1.